Takže ahoj, já bych vám teď strašně ukázala, jak se ty nechty lakujou. Takže bezbarvej láky, tak se ho tam špinátku, se ho tam prostě nakazíte, na jeden ne, tak se to nabarvíte. Dáte ho rychle do toho, vezmete si, jakou tu barvu chcete. Já mám teda růžovou, tak se tam natýkáte. Jo. Tak se to takhle nějak konc. No, vidíte to? Takhle. A teď konc. Jak je to takhle, jako by to lepkáte. Ještě jednou vezmeme tady ten barvej. Jednou. Takhle. Pak jdeme na další. Jelikož jsem zjistila, že je jeden problém, tak si to uděláme na ten. Dáte to tam. Chvilku počkáte. Zatím si tam pořádně máte počkat. Teď tam dáte tu čepičku. Počkáte. No to na to tady pozbarvuje. Tak a takhle všechny prsty a já vám všechny prsty ukážu. Takže se bezbarvuje. Vidíte. Tak, takhle. Takhle. I po krajičkách musíme jít. Že si taky jednou jsem měla prostředky a po krajích dělám krajičky, protože jsem si podívala, co to značí kalorie. Tak právě musím to hlavně musím chodit, protože dneska musím jít spát v světě k prababičce. Protože přijede strejda a se spojí novou přítelkyní. A to vlastně si neznáme. Takže znovu to takové takové potom si já nějaký zase. Ale dobrý je, že si se můžu počítat, že si tam bude signál. Zde mám s sebou sebe. Je to ty problémy. Že to možná nepůjde, ale to možná nebude vidět. Internet. A já bez internetu nemůžu protože tím chodím na místě. Tak si trošku bylo přestat. No tak jsem tady ještě ten malíček. Ale musím vám říct, že malíčky jsou vždycky takový jako největší. Oni jsou největší, ale jsou vždycky jako největší. Vždy je podceněn, jako já mám takové hračky. No, to tady nečekají. Dobrý si zase druhou. Ale asi tě vás nezajímá, co jsem vám říkala předtím. Asi určitě, že všichni, že budu spát v prababičky. Já jsem sama postavila, protože tam byl sen, že hrozný prababička furt něco říká. A dělá ze mě minimum. Dostávám jednu penízenku někdy, když jsem na ní hodná. Musím být hodná, složka. Je kostka, je stála, tak samozřejmě taky aspoň to pomáhají. Pomáhají teda. Ona ani nechce pomáhat od nikoho. Já to všechno dělám sama, pak nakonec
Pomůžeš mi? Je opravdu teda je 83. A první to zapisuju teda na 75. Byla 74. To se ale asi opravdu nezajímá. No tak to nevadí. Tady zatím dělám stejné. Když tak kdybyste kdokoliv chtěl ještě si mě na něco zeptat, ptejte se tam dole. A tady to je strašně rychlý, jako to lakování. Jakoby, když vám to takhle řeknu své osobní vlastní zkušenost, tak tady ten prst, když jsem měla skoro úplně se mi nedařil, ale jako pak jsem ho dělala jakoby na podlůdě a bylo úžasný. Lidi říkají, že Němci prostě je dobrý ráda, když je v nozi. A udělám vám takovou soutěž. Ano? Takže, kdo se mě zeptá na tu nejzajímavější otázku, odpovím mu jakoukoliv otázku. Jako třeba možná, že i intuitivní. Ale jenom možná, protože jako, nevím, jestli bych na to měla. Jako jediné, co mu asi neodpovím, je takový asi mi nebudu říkat, jako když chodím na záchod, ne. Prostě když potřebuji, si zajdu. Jo, takže teď bych třeba pověděla, kolik je nějakých 30. Takže za chvilku to budu dostat ještě maličky, takže se nám nebude. No, tak. Možná, že v příštím díle bude, no, navrhněte si to sami, co chcete mít v příštím díle. Já už točit nebudu, jako mě stačí, že jsem natočila 4 díly za den. Takže lidičky, no když vám to tak řeknu, takže nám hotové nechci. Všechny zaschný. A teď jen tak si čítajte, ano, ale taky si čítajte. Když chcete. Ne, máte jak mě bude 12. Smíte se, no. Tak to je s tím zakládaný. Zbazajte ten video. Bude vidět. Strašně to voní. A třeba, když už noci se nezakryje. Mamka si koupila takový praskacílek. Takže kdybyste to třeba viděli, tak třeba si dáte nějaký podkladový, já nevím, třeba byste zkusili růžový a na to bílý. To necháte chvilku, ono to popraská, vypadá to krásně. Tak jako, že já jsem prostě viděla jako stříbrný. A já jsem neviděla, že je perfektní. Takže to obyčejný lák a nalakovala jsem se s tím nechtěl. A teď jsem prostě, ono to zaschlo, začalo prostě jsem to tam natřela, já jsem se na to nedělala, ono to praskalo. Pak to úplně zbělalo a já jsem se na to podívala. Nevěděla jsem, kde je odlakovat. Že jsem si svůj někam. Dala jsem si svůj nový odlakovač jsem si někam dala. Jak jsem neviděla, tak jsem s tím musela jít do města. No a to je takový historky, bych vám mohla vyprávět. No. Když vám to takhle řeknu, tak jako ani já nevím, proč jsem
jsem tady to dělala, jako že bych byla prostě něco extra, to se mi to nedá, jako že bych prostě já a něco extra. To si myslíte, že bych třeba znal. Nevíte. To bude zatím konec, ano?